Zdravím všechny mé diváky a v dnešním videu si probereme další základní elektrotechnickou součástku, kterou je generová dioda. Když si dávno jsem natáčel video o varistoru a není vůbec žádná náhoda, že generové diody a varistory mám takto ve společném šuplíčku. Takže začneme tím, že si změříme voltamperovou charakteristiku generové diody, u toho si nějak stručně vysvětlíme, co je to voltamperová charakteristika, pak si ukážeme, co z ní plyne a pak si ukážeme, kde se tyto vlastnosti prakticky používají. Tady mám poměrně jednoduché schéma pro měření voltamperové charakteristiky, které spočívá v tom, že tady mám zenerovou diodu, kterou mám zatím v propustném směru, potom ji otočím a tady mám pak laboratorní zdroj, kde budu regulovat napětí a následně mám v sérii ampermetr a rezistor a poté mám paralelně k diodě voltmetr. Takže já budu teďka postupně zvyšovat napětí a zapisovat hodnoty. Údaje pro propustný směr mám změřené. Tady takto vidíme jednotlivé napětí a proudy. A teďka jdeme do závěrného směru, což bude zábavnější. Já jsem teďka změřil voltamperovou charakteristiku zenerové diody a ty data jsem vynesl do grafu. A vy už můžete vidět, o čem ten graf je a co nám má říkat. Takže tady to nás vyslal se mám proud a na vodorovného se mám napětí. Což znamená, že já zvyšuju napětí a zkoumám, jak je závislý proud na napětí. Proč když máme například rezistor, tak nám vyjde přímka, že čím vyšší napětí, tím větší proud, proto nám platí ohmův zákon. Ale když mám takto nějaký nelineární prvek, tak už nám vyjde křivka, která je právě charakteristická pro každý prvek. Proto se tomu taky říká charakteristika. No a abych to popsal ještě trošku blíž. Tak tady mám propustný směr diody, to znamená, že anodu má na plusu a katodu na mínusu. A tady mám pak závěrný směr diody. Takže když já tady kladně zvyšuju napětí, tak se zenerka chová jako klasická dioda. A to znamená, že přibližně u nějakých 0,6 nebo 0,7 V se začne otevírat. Takže když tady mám ty poslední hodnoty, které už se týkají kladného napětí, tak tady vidíme, že okolo nuly je dlouhá prodleva a tady je nulový proud. A pak při 0,6 V začne proud prudce růst. Takže tady mám 0,6 V a je tady jen 0,018 mA. A pak už tady mám 0,7 V a už je tady skoro 0,5 mA. A když to zvýším ještě o 100 mV, tak už tady je jenom 20,3 mA. Což právě znázorně je toto téměř vyslá čára. Ovšem to, co nás zajímá, tak je závěrný směr, kde já zenerku používám v protisměru a tím pádem já si na anodu zapojím minus a na katodu si zapojím plus. A pak já tady zvyšuju záporné napětí a to až do chvíle takzvaného UZ, neboli zenerova napětí, kdy se dioda začne vratně prorážet. To znamená, že tady okolo přibližně nějakých, řekněme, 4 V, už začne růst proud a pak už je taky téměř svislý. Takže tady, jak to už mám minus 3 V, tak už tady nějaký proud teče a proud prudce roste. No to je právě ta hlavní vlastnost zenerové diody, která se využívá v řadě obvodů. Protože já to můžu udělat naopak, že na tu diodu nemusím dávat napětí, ale můžu ji připojit na zdroj regulovatelného proudu a poté, když já tady zvyšuju proud a snižuju, tak vidíme, že ten úbytek napětí na ní bude přibližně konstantní. Takže já třeba budu mít zdroj 10 mA a ten úbytek napětí bude nějakých 4,1 V, řekněme. A když já ten proud zvýším na 20 mA, tak ten úbytek se zvětší jen nepatrně. No a právě díky této hlavní vlastnosti se dá zenerová diody využít například jako napěťová reference. Tady mám takový jednoduchý obvod, kdy mám 12 V olověný akumulátor a já potřebuju konstantně odebírat 5,1 V, respektive potřebuji konstantně mít k dispozici 5,1 V. Akorát, že ten akumulátor, jak se vybíjí, tak to napětí kolísá třeba od nějakých 13,5 V do 10,5 V. A takže kdybych tam dal klasický odporový dělič ze dvou rezistorů, tak se mě to napětí bude posouvat. Ovšem tady mám zenerovou diodu a ta se chová tak, že v závěrném směru, tím pádem se koukáme na tu zápornou část charakteristiky. No a když já tady připojím přes odpor 12 V, tak na ní bude ubytek okolo těch 5,1 V a ten proud bude podle odporu. No a když tady to napětí bude klesat, tak kvůli tomu rezistoru a jeho lineárním vlastnostem bude proud klesat. Ovšem vidíme, že tady ta křivka je velmi strmá a tím pádem, i když tam třeba místo 20 mA poteče 15 mA, tak to zenerka bude mít pořád přibližně stejný úbytek napětí. Toto zapojení si ukážeme v praxi. Takže já tady mám laboratorní zdroj a na jeho mínus mám připojenou anodu zenerky, tak jak tady na tomto obrázku. Následně mám katodu zenerky připojenou přes rezistor,
na plus tohoto zdroje. Takže tady mám takto ve vakuosvorce spojenou zenerku s rezistorem a rezistor jde tady na plus. Poté mám paralelně k zenerce připojený voltmetr, který ukazuje úbytek napětí na ní. Na zdroji mám teďka 8,8 V a na zenerce je napětí 4,10 V. Takže napětí trošku zvýšíme, třeba na 10 V. Tak a vidíme, že napětí je 4,17 V a tím pádem se trošku posunulo a že to není jako klasický odporový dělič. Teďka zkusíme napětí zvýšit třeba na 12 V. A napětí je 4,27 V na zenerce. Tak pro následnost si ukážeme, co by udělal odporový dělič. Takže teďka mám dva stejné rezistory v sérii. Vidíme, že napětí zdroje je zase 8,6 V a úbytek napětí na rezistoru je 4,33 V. Takže já teďka napětí zvýším na 12 V jako předtím. Tak a vidíme, že napětí je 6 V. Takže vidíme, že napětí stouplo mnohem více než na zenerce. Teďka zkusíme dát třeba 6 V. Tak a vidíme, že na rezistoru máme napětí 3 V. Takže teďka ten odporový dělič tedy dělí opravdu 1 ku 1 oproti zenerce, tím pádem tady mám vždycky polovinu napětí, co tady. Pokud ovšem chceme toto jednoduché zapojení používat ve svých konstrukcích, tak bychom si měli ujasnit pár základních zákonitostí. Asi ten nejdůležitější je, takže když my to takto zapojíme, tak se tady projeví Kirchhoffův zákon, kdy tady nám jde proud a ten se i v tom uzlu rozdělí a tím pádem část proudu jde do zenerové diody a druhá část proudu jde do zátěže. A v případě, že to není zátěž, tak proud odporem je stejný jako proud zenerovou diodou. A tady už přichází na řadu tento vzoreček, který nám říká, že výkon je součin napětí a proudu a tím pádem, když tady máme nějaký proud a nějaké napětí, tak nám to dává určitý topný výkon, takže ty součástky musíme adekvátně dimenzovat, abychom si je neodpálili. Tím pádem, když já mám zdroj 10 V a zenerku mám na 5 V, tak tady bude 5 V, tady bude taky 5 V, tak prostaneme, že výkon na každou součástku je úbytek napětí na ní krát proud a proud si můžeme vyjádřit jako napětí děleno odporem a tím pádem zase U lomeno R. A když tady budeme mít například 1000 ohmů, tak pak z toho dostaneme, že ten výkon je 5 krát 5, což je 25 děleno tisícem a tím pádem 25 mW. Takže víme, že s tím 1 kiloohmovým odporem jsme v pohodě. Ovšem, kdybychom tam chtěli dát například 10 ohmový odpor, tak už bychom pak dostali, že 5x5 je 25 děleno 10 a to už by vyšlo na 2,5 W a tím pádem už by tam byl potřeba nějaký keramický výkonový odpor a také nějaká výkonová zenerka. Pak samozřejmě toto zapojení má další limity a těm je například odebíraný proud. Protože jak jsem říkal, proud se dělí a tím pádem tady mě prochází nějaký proud odporem, tady mě prochází nějaký proud zenerkou a tady když si takto představím nějaký rezistor, nějakou zátěž, tak nám prochází proud tím rezistorem. No a tady tahle stabilizační funkce zenerky funguje jenom tehdy, pokud nějaký proud prochází tou zenerkou. Ovšem, když se dostaneme do stavu, kdy proud prochází pouze mezi těmito rezistory, to znamená, že na tomto rezistoru je menší úbytek napětí než na té zenerce, tak už to samozřejmě není schopné stabilizovat. Když si připomeneme tu vlastnost zenerky, která je taková, že ona je nevodivá až do chvíle, než se tam objeví dostatečné napětí na její průraz, tak když se tam to napětí neobjeví, že bychom tady například měli 1000 ohmů a tady 1 ohm, tak tady budou nějaký zlomky voltu a tím pádem ta zenerka bude trvale nevodivá a tím pádem nebude mít šanci nějak ovlivnit úbytek napětí na tomto rezistoru a tím pádem to nebude fungovat jako stabilizátor. A když poté chceme spočítat maximální proud, který můžeme odebírat, tak já jsem tady tu zenerku teďka upravil na 5 V z 5,1. Původně jsem napsal 5,1, protože 5 V zenerka se nevyrábí, tak tady pro zjednodušení počtu teďka 5 V. Tady máme odpor 1000 ohmů a napětí zdroje pro zjednodušení 10 V. A pak já si můžu spočítat maximální proud tak, že vlastně napětí na tomto odporu maximální vydělím tím odporem a tím získám, že můžu odebírat maximálně 5 mA, protože když bych odebíral víc, tak už na tomto odporu bude větší úbytek. A tím pádem tady bude menší úbytek ještě na té zenerce a tím pádem ona se v obvodu vůbec neprojeví. První zapojení využívalo tu vlastnost, že na zenerce je v podstatě konstantní úbytek napětí při různých proudech, ovšem my můžeme využít i tu vlastnost, že ona je až do daného napětí nevodivá. Takže tady mám sekundární stranu spínaného zdroje a tady můžeme vidět, jak zenerová dioda řídí zpětnou vazbu. Takže tady mi na kondenzátoru roste napětí a v okamžiku, kdy je takové, jaké já chci, aby bylo, tak ta zenerka začne vodit a začne mi tady procházet proud skrz ledku, která se rozsvítí a v obtočlenu dá signál primární straně zdroje, že má ubrat střídu, aby snížil výkon zdroje a tím pádem aby udržel napětí na výstupu. Tím pádem už nám tady až tak nejde o úbytek napětí na té zenerce, ale jde nám prostě o to, že ona se chová jako vypínač a tím pádem ona je nevodivá
a sepne se v úzovkách až v okamžiku, kdy je na ní dostatečné napětí. A tedy, kdy je dostatečné napětí na celém tom sériovém obvodu. Takže když tady v tom otočenu máme nějakou infradiodu, která mívá úbytek obvykle okolo 1 V, tak tady máme třeba 4 V zenerku a pak máme zdroj, který dává 5 V. Protože v okamžiku, kdy tady jsou 4 V a tady 1 V, tak to celé začne vodit, ta soustava. A jak říkám, začne se signalizovat primární strany zdroje a omezí se střída osilátoru, což napětí ustálí na 5 V. Ovšem toto řešení má zase nějaké své slabiny, protože jak jsme mohli vidět tu charakteristiku diody, tak ona není úplně ideální, tam není úplně ostrý zub, ale je taková plynulá. A my často v tom zdroji potřebujeme úplně přesné napětí. Proto se ta zenerová dioda nahrazuje mnohem přesnějším obvodem, například TL431, který slouží jako napěťová reference a ten se v podstatě chová jako ideální zenerka. Takže když si představíme to zavěrné napětí, tak on to má nějak takhle. Tady je takto nulový proud, tady je to UZ a tady je pak jakoby nekonečný proud. Takže tady by mělo být v podstatě to kolmé a tím pádem ten obvod bude naprosto přesně balancovat na téhle hraně a bude přesně udržovat výstupní napětí zdroje. Ta jeho schematická značka je taková, případně se dá různými rezistory upravit úbytek napětí na něm. Tento obvod má tři nožky, vypadá jak tranzistor, a když my spojíme třetí nožku s druhou, tak na něm bude nějaký úbytek okolo 2,4 V, mám pocit, a my tam můžeme dávat nějaký rezistory a tím naprosto přesně určovat úbytek napětí na něm. Takže to je taková ideální zenerka, která umí stabilizovat napětí mnohem přesněji. K tématu zenerových diod jsem samozřejmě ani zdaleka neřekl všechno, každopádně ty nejdůležitější informace ano. A tak si ukážeme tu poslední, trochu praktickou, a to je, jak měřit a testovat zenerové diody. Jedna možnost je testovat přímo v obvodu. Tady mám takto spínaný zdroj, který funguje přesně tak, jak jsem tady kreslil, že tady je to v sérii s obtočenem zenerka, a ta začne vodit při určité napětí, a tím pádem stabilizuje výstupní napětí zdroje. A tak si ukážeme, jak ji změřit. Takže multimetr si dám na test diode continuity, to znamená tady třetí pozice, přepnu na diody. A teď si v propustném směru připojím sondy na zenerovou diodu, kterou mám tady. Což znamená tedy minus na katodu a plus na anodu. Dioda by měla mít úbytek napětí jako klasická dioda, a tedy nějakých 0,6 až 0,5 V. To je v závěrném směru by měla mít pro tento multimetr úbytek nekonečný, protože multimetr je schopný měřit přibližně do 3 V a tohle zenerka bude mít víc. Takže jdeme na to. A viděli jsme nějaká čísla, jak se nabíjel kondenzátor. Ovšem, když se nabil, tak začal být úbytek skutečně nekonečný, respektive na rozsah multimetru. Z mé zkušenosti je závada v zenerové diodě v zařízení takto často poznatelná, protože pokud si něco je, tak z 80% případů je zkratovaná a tím pádem máme takto nulový odpor v obou směrech. Tím pádem zkrat je symetrický, takže to vypadá jak takto. Tak jako když spojím sondy multimetru, máme tady nulový úbytek napětí, bez ohledu na to, kam zapojíme plus a kam zapojíme minus. Potom jsem ještě párkrát zažil mnohem méně, že ta zenerka byla rozpojená, a tím pádem neukázala těch 0,6 V v tom jednom směru, v tom propustném. To jsem taky párkrát zažila, ještě méně frekventovaně. Tak je to, že ta zenerka vodila v obou směrech a tím pádem měla v obou směrech přibližně 0,6 V úbytek. Takže tohle je taková diagnostická metoda, když opravujeme nějaké zařízení. Každopádně, když najdeme na stole nějakou zenerku a nevíme její parametry, tak si musíme změřit jiným způsobem. Tento postup už jsem ukazoval ve videonávodu, jak si změřit jednotlivé polovodičové součástky. Každopádně, ať to máme tady všechno dohromady, tak ho ukážu ještě jednou. Mám tady laboratorní zdroj a testovanou zenerovou diodu. Začnu tím, že si zdroj zkratuju, ještě než ho zapnu. A následně ho zapnu, teďka ve zkratu. Vidíme, že se aktivovala proudová pojistka, že je takto nastavená na 1,33 A, což je moc, a tím pádem já ji omezím. Tak bohatě nám stačí 20 mA na tento test. A já teďka dám napětí na minimum oběma knoflíkama. A následně zkrat rozpojím. Teď si připojím zenerku v závěrném směru na zdroj. To znamená katoda na plus a anoda na minus. Teďka pomalu zvyšuji napětí zdroje a při takzvaném zenerové napětí neboli napětí průrazu se mi aktivuje proudová pojistka a zdroj se přepne do režimu konstantního proudu. Tím pádem já vím, že to zenerka má parametr UZ 4,3 V, protože právě na tomto napětí začala být vodivá. Každopádně to, co já nemůžu udělat, tak je, že bych si zdroj rozpojil, pak dal napětí na maximum a on k tomu ten zdroj svádí a pak čekal, že když to připomíná tu zenerku, tak mě ta zenerka to napětí omezí na to UZ a tím pádem já nebudu muset točit s knoflíkem. Ovšem teďka si ukážeme jenom čistý zkrat bez zenerky, jak to zaiskří, protože k výstupu zdroje paralelně připojený kondenzátor a ten by nám zenerku zničil. Takže jdeme na to. Tak a takhle nám to zaiskří
A tenhle proudový ráz by byl schopný Zenerku spolehlivě odpálit. To by bylo z dnešního videa všechno, já doufám, že jste se něco nového dozvěděli, a takže budete schopni ty informace nějak prakticky použít. A uvidíme se u dalšího videa.